nového videjka. Někteří si říkáte, je tu zase ten creeper. Jako ten creeper. Ale ne, jsem to já. Takže tohle by mělo být 25 faktů o mně. Kurva. Takže první fakt. Jmenuji se Patrik Doubek. Druhý fakt. Bydlím ve Strakonicích. Třetí fakt. Tam. Třetí fakt, jo. Poslouchám. No. Čtvrtý fakt. Nejoblíbenější youtuber je... A ty slyšíš to? To by byla pro něj ostuda. Poslouchej to. Tady... Pátý fakt. Začal jsem číst knížku. Já se čtu dva měsíce. Ten teprve půl. Kurva, doporučuji přečíst. Šestý fakt. Když jsem byl malý, líbil se kurva. Tak jo. To jsem se přijal, až moc, ne? Jo. Kolikátý fakt? Jo, 7. Get out. Jo, 7. Kurva. Prostě. Po Vánocích se budeme stěhovat a na Silvestra už budeme mít nový prostředí, když si to všechno přestěhuje. Takže se těšte na nový prostředí, než na tady to starý. Zkuste si teďka zazpomínat. To nejsou vzpomínky, to je spíš nový prostředí. Takže ještě 2 měsíce tu budu natáčet. A jinak podměním kamina. Jo, k Vánocům si přeju, to je 8. fakt, k Vánocům si přeju kameru, budu natáčet konečně kameru. Konečně se Výdrab. Divný. 10. fakt. Odebírejte všechny. 11. fakt. Nemám mikrofon, ani nemám světla, jenom mi vystačí na to. Ano, přesně tak. Jo. Tak jde se na 11. fakt. Líbí se mi graffiti, ty prostě musíme malovat. Tak a 13. fakt. Taky bych doporučoval tady to Cripplemanovi, ať taky už něco natočí 25 faktů nebo kolik chce prostě o sobě. Určitě to uvidíte a dejte mu odběr. Kolikátý to byl fakt, kurva? Píči. No, jdem na 13. Protože je to zřejmě
Můj nejoblíbenější plišák, ano, přiznávám se, ten dusný smajlík. Tohle je, no, strašně nosím řetízky. A tenhle je novej. Novej. Akorát se to děje. Jo. Netlem se, kurva. Toto video jsou fakty. Jo. No, a já bych to neměl zdržovat. Takže všechny fakty doplním, což už přeskočíme. Přeskočili jsme všechny fakty, protože vám další řeknu příště videu. A 20. fakt je konec tohoto videjka. Čus! Odebírejte Cripplemana i mě. A nezapomeňte dát odběr Cripplemanovi a mě. Čus! Jinak toto videjko natáčím po třetí.